terra em que assim está. Má to být pořad pro Romy nebo proti nim? Ptali se nás skoro všude, kam jsme přijeli natáčet. Nemá to být ani jedno, ani druhé. Jde nám o sondu do názorových střetů. Odpovídáme a vzbuzujeme podezření tu na jedné, tu na druhé straně. Všichni cítíme, že ve spolužití Romů a ostatních obyvatel není mnohé v pořádku. Obvinujeme se navzájem z přemíry humanismu, z nepřizpůsobivosti, z agrese či dokonce z rasismu. A přitom poukazování na chyby druhých nebývá dost ochoty přiznat si chyby vlastní. Je proto pravděpodobné, že i v tomto pořadu se mnohé mnohým líbit nebude. Teď poslední dobou se moc píše v novinách o Romech a o ty trestné činnosti Romů. A mně to tak připadá, jako že by se chtěla zakryt ta kriminalita u gáču. Tím, co vlastně ty Romové dělají. Že to chtějí tak jako zakryt, že vlastně jiná kriminalita neexistuje, jedině romská. Jsme odhodláni nezveličovat problém romské kriminality, ale setkáváme se s ním na každém kroku, i tady v Plzni. Co se tady stalo? No, pokusili se vloupat do kasičky v kostele. Byli teda zadrženi, jeden unikl, a bylo to taky teda takovýhle dítě. Ten kamarád nás říkal, aby jsme to vykradli. A on vám utekl, jo? Ano. A už jste někdy něco takového zkoušeli, kluci? Ne. Tohle to jsou známí pouliční tuláci. Zrovna včera, když jsme měli noční službu, tak kolik bylo asi 00:30 v noci, tak jsme je vyháněli domů k rodičům. Tam většinou nikdo není doma, tam jsou starší bráchové nebo segry. No. Jako nedá se s tím nic dělat. V létě byla situace v Plzni tak kritická, že sem byly povolány policejní posily z 5 dalších okresů. Některým novinářům píšícím o kriminalitě Romů bylo opakovaně vyhrožováno. Já tady třeba bydlím už 43 let a nikdy tady nebyla v těch ulicích, aby se člověk třeba bál jít, to tady nikdy nebylo. Jako a skutečně je ta atmosféra strachu tady je? No, starý lidi zvlášť nebo takhle v noci, opravdu je to teda. V Plzni žije 175 tisíc obyvatel, z toho jsou asi 3% Romů. Pokud jde tedy o trestné činy, tak Romové se nám na trestné činnosti v Plzni podílejí asi 35%, to se pohybuje měsíc od měsíce. Poslední informace k 1. srpnu hovoří o tom, že například u trestných činů loupeží je to až 70%. Já si myslím, že to je trošku tím teda, bohužel teďko tou volností tady vůbec celkově v té republice, protože je fakt, že přece jenom lidi vycítili, že ta policie moc nefungovala. Nebyl respekt. Nebyl respekt před tou policií. Já vím, že to mají policie těžký, ale bohužel tuhle ty lidi právě ty to využili. Prostě oni si myslí, že když je nechytne příčinu, když šáhne na tu věc prostě, jo, tak když ho nechytne za tu ruku, tak mu nemůže dokázat nic. Takhle, je záležitost v tom, že od nás jako od Rojky a od Romů, kteří v tom aktivně pracují a působí, žádat, aby okamžitě přinesli nějaká opatření, kdy radikální, kdyby jsme tento nepříznivý stav věci měli změnit ze dne na den. Je to otázka na celý desetiletí. Je to otázka, kdy více počítáme s tou mladou generací. A co takhle si někam sednout, nebo? Kam sednout? No, nemáme kam. Jak to, že nemáte kam? No, když mi někam přijde, tak nám řeknou, nemůžete tady být, my vás neobsloužíme, my vás nepustíme, my máme strach, abyste tady něco neudělali. No, protože třeba to má nějaký důvod, to, že no, vás tam nepustí. Někdo se tam pobere. No, hodí to všechno, na všechny to hází, všechno. Někdo tam něco udělá, odnesou to všichni a my už tam nemůžeme, protože se bojí, no. Jaký máte systém, když se tady něco semele? No, nikdy nezmůžete takovouhle práci sám. To je absolutní tady to. Že to můžete mít svaly, to můžete mít sílu, cokoliv. Ale naběhnou jsem, kolikrát jsem tady měl nože, jo. Měl jsem nůž na krku. Je tedy pravda, že Romové tady v Plzni nemají kam jít? Že je nikam nepustíte? Není pravda. Já třeba sem osobně pouštím nějakých 6-7 lidí. Romů. 6-7 Romů jsem pouštěl. Teď jste dokonce viděli, jak jsem
jdou, ale to jsou slušní lidi teda, za ně bych dal, ne jako ruku do ohně, ale vím, že nic neprovedou, že tady doopravdy se přišli pobavit a je klid od nich. Romové si stěžují, že se v řadě případů nedostanou tady v Plzni do restaurací. Myslíte, že je k tomu nějaký důvod? No, u nás teda, když přijdou, jsou teda ve střízlivém stavu, tak je vždycky teda obsloužíme. A teda i několikrát se mi tady stalo, že jsme museli volat teda veřejnou bezpečnost, aby zasáhli, protože jako se s nimi těžko dá vyjít. Když přijde policajt mezi Romy, měl strach. To vám řeknu pravdu, měl normálně strach. A my jsme si řekli, když tam půjdou Romové, tak je poslechnou. Když tam půjdou takový, který na to budou mít. Jako, myslím teda postavově i svým jménem. A takhle to byla naše vlastně představa, jak ty hlídky udělat. Jo? Prostě shromáždit tyhle lidi a ty by vlastně udělali pořádek. Bohužel, zatím z naší lustrace nám vychází, že schopni služby jsou pouze dva. To znamená, že nemají záznam v trestním rejstříku? Ti dva nemají záznam v trestním rejstříku. Z kolika? Zatím jsme dělali asi 25 vytipovaných lidí, kteří si tedy vytipovali sami Romové. Je pravda, že nesplňují určitá kritéria, co by měli splňovat. Je tady základní kritérium dvouletá vojenská služba, bezúhonnost. Jak jistě víme, všichni u nás, u Romů, je ta kriminalita vyšší než u druhých lidí. A myslím si, že by měla být udělána nějaká výjimka v tom vzdělání a v těch kritériích. Také řada policistů by dnes dala přednost výjimce tak, aby Romové mohli doplnit pořádkové hlídky. Dosud se tak stalo málo kde. Absence Romů v řadách policie tak zvyšuje pocity rasové křivdy. Nelze také čekat, že lidé změní svůj postoj k Romům bez toho, aniž by se oni sami pokusili své chování změnit. A čas tento problém ještě více prohlubuje. Nejčastější teda trestná činnost Romů je v té oblasti té uliční trestné činnosti, to znamená počínaje kapesními krádežemi, krádežemi teda v obchodech a loupežemi a přepadeními teda občanů. Podle statistických údajů je kriminalita Romů 6x vyšší než u ostatních obyvatel. O tom raději nenatáčejte, radili nám mnozí. Je to prý přilévání oleje do ohně a situace se jen zhorší. Je však možné vyřešit problém, když se budeme tvářit, že neexistuje. Romové v současné době teda jsou velice dobře vybaveni, nehledě na to, že teda jejich informovanost a rychlost informovanosti a akceschopnost je v řadě případů teda vyšší a na lepší úrovni než teda policie. Ono jde o vysílačky a o co ještě? O vozidla, o možnost teda dorozumění, předávání zpráv a spojení mezi sebou, to jsou vysílačky. Já nevím, no. V jarních měsících bylo i toto děčínské centrum svědkem střetu Romů a příslušníků hnutí Skinheads. Tehdy požádali místní Romové policii o ochranu. Dostali ji. Za půl roku se změnilo mnohé. S tím jsou největší problémy, že nepochopili výsledek toho, co jsme pro ně my vytvořili podmínky, aby strach neměli. V současné době oni ten strach vlastně způsobují ostatním občanům Děčína. Večer, potom k večeru, to je potom jedině tady Cikáns plac. Cikáni a Vietnamci, jinej tady není potom večer. Včera jsem slyšel, to už se lidi tady boje jít. Je běžné, že děčínští obyvatelé chodí ozbrojeni po vás? Jestli chodí ozbrojeni, nevím. Platí samozřejmě zákony a předpisy o tom, kdo zbraní může mít a jakou. V souvislosti s nepokoji jsem se s tím zabýval osobně, takže u některých Romů se vyskytly zbraně typu dřevěná tyč, ocelová tyč, po domácku vyrobená mačeta, anebo podobný nástroj, mám tady ve stole.
Ovšem tento nástroj jsem zajistil zrovna u příslušníka Skín, ale bylo to v míře menší, nepatrné, dalo by se říci. No a v současné době pravděpodobně u některých Romů se nějaký ten nůž vyskytne, ale v trestné činnosti jejich zatím se nevyskytl, aby někdo použil k úderu zbraň nebo nůž nebo něco podobného. A je ta jejich trestná činnost romská teď, myslím, nějakým způsobem závažnější, násilnější než ostatní? No řekl bych, že spíš zákeřnější. Zákeřnější v tom, že využívají přesily. To, co se nám stalo v poslední sobotu na diskoplese v Lounech, tak to bych řekl, že nemá s normálním vztahem mezi lidmi co dělat. Myslím, že jako díky tomu, že mě napadli na diskoplese Romové, čistě Romové, nikdo jiný tam u toho nebyl, a že mě surově zbyli, že zbyli moji přítelkyni, kterou teda, já jsem to bohužel nevěděl, protože jsem byl na zemi a kopali do mě a bylo jich kolem mě dost, takže prostě jsem neměl svých starostí dost, ale jak mi Olina vyprávěla, tak i dokonce dva drželi. A jako to bylo taky dobrá, tam přišla, viděla, že jsem nějaký hlouček okolo Petra, tak jsem tam k němu šla, jako první, co bylo, tak jsem dostala ráno ze zadu, absolutně jako neohlášeno. Tak jsem tam jsem hned celou padla, prostě říkám, padly mě hodinky, tak ty jsem stačila sebrat, Petr už je nemá, že jo? No, mě ukradli, jo. A prostě tak jsem ho vytáhla ven a tam první, co bylo, tak začkopli do Petra. No a ten vlastně se začal s nima nějak tak jako rvát a mě chytli dva cikáni a třetí mě kopnul do břicha. Jestli se nepletu, tak si říká, že měli placky rojky dokonce. No a jako dva, jako oni mě jako prostě drželi, jako by mě ochránili, měli placku roj. Já jsem se chtěla nějak vyškupnout a jenom přišel třetí a pronesl jako docela takový hanlivý slovo a kopně do břicha, jako jo. A to jsem potom, no a potom si asi nepamatuju, že mě ještě jako to jsem nějak upadla, začali ještě kopat do hlavy. A potom jsem se ohlídla, abych našla Petra a ten tam ležel pod lavičkou jako v dost hrozným stavu. Jako. Vypovídají většinou jenom teda poškození, protože svědci, když zjistí, že tam je pachatel Rom, tak v tom případě nechtějí svědčit, protože vědí, že by potom museli chodit k soudu a ne jednou, ale chodili by třikrát, čtyřikrát a potom žijou teda v nejistotě, že Romové si na ně počkají a někde si teda s nima vyřídějí účty. Že? Takže tady v tom případě svědka de facto sehnat nemůžeme. A ve vlnách podporu, dosu a závisti nadávaj nám. Vy jste rasisti, jsem jen slušení, slušení, jsem upozorně. Raz, dva, tři, šeši stály, dva do těla dostali, jeden utek. To je ale smutek. Držte spolu, lidičky, nebo bude takhle maličky. To je zoufalej věc, my jsme stejná krev. Když mi někam přijde, vyházíme cikány a všichni říkají, že je dobře, že jste vyházeli. Čím to je? Asi se jim o tom zdálo v noci, tak to říkají, nebo proč to říkají. Takže lidi vám fandějí. Jenom fanděj. Ale jenom fanděj. Hokej háky jde jenom nám. Pro mě je host každý, kdo sem přijde slušně. Ovšem jde o to, co se tady z toho potom vyvine a po těch všech zkušenostech opravdu tady máme radši ty Skýny, protože oni jenom vypadají jako zlí a takový. Všichni na to mají fyzicky, to je jasný. Co se týče myšlenkových pochodů, jsou to normální lidi, někdo je na tom líp, někdo hůř. Ale rozhodně tady je vidíme radši než Romy. I když od listopadu se začalo nosit oslovení Rom. Za tu dobu, co tady dělám, tak já bych to zjednodušil asi v tom, neměli jsme tolik problémů s cikánama, jako máme teď s Romama. Když už se bavíme tady o nějakých skinheads nebo tohle, tak jedině, co bych měl říct, samozřejmě, přijde sem cikán, musím ho vyhodit, jenže to není pravda, protože dejme tomu, tady 10 metrů bydlí starý cikán, který mu je 60 roku, tak se na pivo přijde, sedne si a nikomu to nevadí. Zašel jsem sem, sedl si, chvíli čekal, přišli vy, a pak jsem zaslech takový, no je to pravda v podstatě, zaslech takový řeči, že abych odsaď
s prominutím vypadl, že mě tady nechtějí. Už to naznačuje, že zde je většina rasistů. Počkejte, nechte mě mluvit chvíli. Nemáš pravdu. Víš proč? Víš proč? Ne. Jste zlý, hele. Že ne. Mluvíte však množným číslem. Ano? Já bych to chtěla upřesnit v tom, že nikdo ho odteď nevyháněl. Kdo s ním nechtěl sedět u jednoho stolu, tak odešel vedle. Podle mého názoru myslím si, že k těm rvačkám by ani docházet nemuselo. On to vlastně přijde z toho, že si Romové a Skyni dělají problémy sami. Ale si mezi sebou Romové, tak nedokáží dělat pořádek. To je těžký na to odpovědět takhle rychle. Ale pokusím se. Romové si pořádek u sebe nemůžou udělat. Žádný pravdu řekl, jsou zaostalí. Spolehají na to, že vždycky všechno za ně někdo udělá. Je i menšina těch dobrých, kteří se civilizovali, mezi ně se zahrazuji i já, která je dobrá, chová se dobře, chová se slušně, nejsou na ní stížnosti. A právě ta špatná většina Romů jim kazí pověst. A když to zhrnou, tak potom z toho vznikají takový problémy, jako ať je cikán, jaký cikán, všechno na jednu hromadu, jsou to špatní lidi. Kam to vězí? Skinner! Raz, dva, tři, Skinner! Nám patří Skinner! Raz, dva, tři, Skinner! V celé společnosti je zakořeněný ten jako rasismus, kterýho jsme viněný vlastně my teďka, že jo? My jsme teď rasisti, skinheadi jsou rasisti, ale to je celospolečenský problém, který vzniknul tím, že Romové měli neuvěřitelné výhody za komunistů a teď je mají furt vlastně a v okamžiku, kdy někdo poukáže na jejich kriminalitu, na jejich cokoliv, tak je najednou zlej rasista. Radikální mládež, to je prostě vyústění, vlastně ten hrot toho veřejného mínění. To je logický, protože každý je ustrašený před kamerou, ale můžu vám říct, že když se zeptáte na ulici, tak vám řekne 70% dotázaných, že teda mají strach chodit na ulici. A kvůli komu? Kvůli mě, kvůli Jakubovi. No speciálně se skinheadama my nemáme vůbec žádné problémy v současné době. Ani předtím nebyly. Poněvadž osoby, které přímo vyznávají ideu tohoto hnutí, tak nám téměř vůbec nepáchají trestnou činnost. Pokud páchali trestnou činnost někteří jednotlivci, tak to byli z řad propuštěných, amnestovaných, kteří se teda oblékali na způsob teda osob punk a skinheadů, že si vyholili lebku a ty samozřejmě páchali různou majetkovou trestnou činnost, protože většinou nebyli zaměstnány a potřebovali se něčím živit. Myslím si, že to řešení by mělo být jeden metr pro všechny. Že ten tady nikdy nebyl. A není tady doposud. Furt to není jeden metr. Furt je to v okamžiku, kdy já se vozvu proti něčemu, co se mi nelíbí. A nemusí to být ani cikáni, že jo? Můžou to být amnestovaný kdokoliv, jo? Z těchhle těch lidí, kterých já se bojím, kvůli kterým já se bojím jít na hlavní nádraží. Tak jako v okamžiku, kdy já něco řeknu takovýhlemu člověku a budu napadnut z toho, že diskriminuju amnestovaného chudáka, který za bolševika seděl, nebo že napadnu občana jiný pleti za to, že je jiný pleti. A ten problém se posouvá jako do úplně jiný roviny, kam by se neměl dostat. Jako já ten problém vidím jednoduše tak, že ten člověk, který mi vadí, se nechová tak, jak by měl. Jo. Já myslím, že ten problém není rasový, ale ten problém je etický, je to etický problém a myslím, že na to by se to mělo zjednodušit všude. Je to jenom etický problém toho, že se někdo umí chovat nebo neumí. Prostě schopnost spolunažívání, jo? Například, no. Protože já proti vzdělaným a slušným lidem, nebo aspoň stačí slušným teda, nemám nic.
vlastní zemi k sobě budeme jako cizí. Láska k vlasti na dobro zmizí. Zapomene země Česká, že je domov náš. A ve vlastní zemi budem se bát do ulic. Barva kůže na pobí, zrstlej plic. Proti dobrým lidem, však nemáme nic. Jsme v plzeňském bytě, kde bydlí romská rodina. Na první pohled je vidět, že není Rom jako Rom. Lidi opravdu neví, jak, co vlastně Rom je. Jo? Nemůžu chápat člověka, když o něm nevím nic. Když někoho potkám, tak na první pohled nemůžu říct nic. Rasista jo, rasista může říct. Jo? Bude černej, hotovo. Jak víte sami, do nedávna, do roku 45, Romové žili na pokraji civilizace. Na okraji teda civilizace žili. Na vesnici vždycky na okraji, kde nikdo nikde nebyl a sami žili mezi sebou. Takže já bych řekl takhle, že lidi se na nás dívají jenom z toho hlediska, jak naše předkové předtím žili. A tím si vytvořili nějaký to jméno Cigan. Není to žádná nižší rasa. Ani černoši nejsou nižší rasa, ani Romové. To je naprostá hloupost něco takového. Kdo by chtěl něco takového soudit, tak sám sebe dostává už na půdu nepravdy. Ale je jaksi velmi pohodlné řešit svoje problémy, které neumím řešit tím, že ukážu na to, že někdo jiný má tmavší kůži. A teď z toho začnu vyvozovat důsledky. A teď si vemu, že oni mají třeba, vemte si jejich sociální podmínky. Vemte si, v čem žijou, z čeho vyrostli. Je jasný, že tu a tam se musí s touto společností dostávat do rozporu. Prostě jsou jiný. U nás tenhle problém rasismu byl vlastně potlačován tou totalitou. Tady nevyšel najevo. Ale teď v demokracii, teda když vlastně padla totalita, tak to všecko vylezlo na povrch. Co se všecko tutlalo? To ne, že se to děje od ledna, nebo prostě od toho 17. listopadu, dejme tomu, že se tohle děje, tak ta nenávist, nebo to všecko bylo potlačované. To se neuveřejňovalo. A teď se to začalo uveřejňovat a lidi jsou z toho na větu. Takže vy máte pocit křivdy. Cítíte to? Určitě jo. Já teda jo osobně. Můžu vám říct jenom to, že když já jsem se před nějakýma téměř 40 lety začala chodit po romských osadách a žít mezi Romy, tak ačkoliv žili chudě, tak prostě žili ve svých komunitách a měli velice přísný etický systém. Systém jako takových norem, který kdyby lidi se dneska od nich naučili, tak by mohli být šťastní. Jenomže za těch 40 let prostě se tohle to všecko úplně dezintegrovalo. Ta tradiční romská komunita se dezintegrovala, dezintegrovaly se etické normy, dezintegrovala se rodina. Neexistovalo například, aby matka opustila děti, nebo dokonce i muž jako měl zodpovědnost vůči té rodině. No a dneska podívejte se, jak to vypadá. Takže jako ta sociální kontrola, která byla solidarita, takové jako nějaké soucítění, pochopení jednoho pro druhý, to bohužel dneska tady není, protože se po těch Romech požaduje něco, co oni nejsou s to splnit. Vlastně, že jo, požadovalo se celou dobu po nich, aby se stali Čechama. No co to je občan cikánského původu, že jo? Ve snaze pomoci Romům se v minulosti dělalo hodně chyb. Například špatná bytová politika vůči nim vyvolala hodně averze. Tak tohle historický náměstí už pamatovalo lecos. I Mansfeldovo vpád v roce 1618, pak další vpády Němců, Rusů a tak dále. Ale to, co je tady teď a posledních 20 let vůbec na tom náměstí, kdy se Národnímu výboru podařilo soustředit obyvatele romského původu do historického jádra města a kdy jim byly dány k dispozici patricejské domy plzeňské, domy renesanční, barokní a tak dále, že jo, kde vytrhali podlahy, servali okna a ty domy jsou dnes v demolici, tak to je vpád, který Plzeň ještě nezažila. Výhodu měli často ti, kteří své byty učinili neobyvatelnými. V zápětí dostali byty nové. Ti slušnější museli počkat. Dobrý den. Dobrý den.
Tady je to nahoře. Jo, takhle tady bydlíte. Jak dlouho tady takhle bydlíte? 13 let. 13 roku. Jak máte dlouho žádost? Žádost mám 8 let. Hmm. A zatím nic. Hmm. A 5 dětí mám nezletilí, které mi chodí ještě do školy. Hmm. To je takzvaná ložnice. Tady spí 5 dětí. Jo? Hmm. Tady spí 15letá holka a tady 4 děti. Hmm. Pod 15 let. A samozřejmě paní Geciová s panem Gecim vzadu v kuchyni. Abyste si představovala svůj budoucí byt, takový vysněný byt? Aby jsem dostala pořádně, aby se děti měly kde vykoupat. Aby nespali na jednu hromadu. To přece není hygiena, aby děti spaly v jedné místnosti všechny 5. Chtěla bych, aby holka měla svůj pokoj a kluci taky, aby byli zvlášť. A my taky, aby jsme nespali v kuchyni, kde se vaří. Já spím tady. To přece není hygienický, ani to pro děti není. Tady není plyn? Není. A koupelna nic takový? Taky není. My tam máme u nás baráku taky. A on je 11 hodin, ještě nespí. Dělej nám kraval i nad hlavou. Jo, když jsme si byli stěžovat, tak prostě Národní výbor s nima nic nemůže dělat. Protože tuto ale zase točit jste neměli. Helejte, tady jednou se to stalo. Jo, vodu nerazím tady, ani se nestalo, že děti přišly, tak já asi trošku taky mám nárok na to. Paní Červeňáková. No, už se to končí. Půl druhý? Já vím. 10 hodin máme klid. To nemusíte furt fotit. Otevři to, dej se tušku a nestavím do piče. Ty, Lene tuška, tamhle. Moje vybí už je tudy. Ať si mě vyjebáte. Takže jdem. On ten problém těch Romů je o to horší, že neustále probíhá migrace. Romové pořád migrují a většinou bohužel ten pohyb je ze Slovenska přes Moravu sem. Ne naopak, to je velmi zřídka. To znamená, že přicházejí příbuzní za svými příbuznými třeba do Prahy nebo do jiných českých měst. Že? A teď nemají kde bydlet. Že? Nějakou dobu bydlí u svých příbuzných, pak se odstnou, pokud vlastně skoro na ulici a nějak ten svůj problém řeší. Že? Dál ten bytový fond, který donedávna Romové obývali, byl vesměs velmi špatný. Byly to byty nižších kategorií, většinou přidělované formou přístřeší. To znamená byty nekvalitní, jak svojí kvalitou, tak rozměry. Že jo? To byla další věc. I když se nedá říct, že v posledních letech by Romové dostávali málo bytů. To říct nejde. Ono spíš problém byl v té kvalitě těch přidělovaných bytů. A pak je další problém, a to je problém sídlišních bytů. Bohužel se nám nikdy nepodařilo prosadit, i když jsme to tvrdíme celá dlouhá léta, že každá rodina, která jde do sídlišního bytu, by měla být na ten sídlišní byt připravena. To znamená, že by Romové měli být jaksi přebíraní. To znamená lidi, kteří nějakým způsobem už osvědčili svoji schopnost žít v bytě, který není úplně jako stoprocentní, tak aby se přestěhovali do sídlišních bytů. Ono se bohužel stává, že mnohdy ti Romové, kteří jsou třeba čerstvě přišli ze Slovenska, nebo nižší takzvané integrační kategorie, když to není úplně v pořádku, tenhle ten termín, se dostávají do sídlišních bytů, no a pak se teda chovají příslušným způsobem. On to není problém toho, že by se chtěli chovat v tom bytě špatně. Oni se jinak chovat nemůžou. V tom je prostě rozdíl. Vy jste měli tady ještě nedávno romské sousedy. Jo. Jak to vypadalo, tohle soužití? No strašně. Strašně. No, ty tady bydleli od 67. konce 67 nebo 68 do letošního roku. Dali jim nový dveře, kam na líno, no všechno komplet. Koupení jim tam richtovali, sprchy richtovali. No a jeden rok taky byli tady, to jsou 5 rodin tam byli, a jeden rok tady byli 45 dětí v tom baráku. Tak si víte, jak to asi vypadalo tady. No a v podstatě dnes je to ruina, dnes už tam nikdo nebydlí, strašně, proč? Strašně, proto to tak huntovali. Oni doteď, ještě teď jsem chodil, já trhají podlahy a všechno. V okno, to vidíte sama, v okno tam vyndali všechno. Ale já se třeba zdívím, proč nám prostě dává lidi z našich řad třeba z do města bydlet, když rozbíjí byty ještě. To chce, aby viděli západní Němci, jak žijeme. Tohle to dělá Gábrle, ať je vysvěme do lesů. A ty dobrý lidi, ať dá do města. Proč to neudělá obrácení, já vám to dělá. A kde je to pan Gábrle? Pan Gábrle, vedoucí, tady, na byťáku. Aha. Ten velí, národního výboru teda. Někdy si dělal mistra, je to pravda? Proč nedá Romové dobrý bydlet do města? Ať
to je vidět, jak žijou. A ty špatný dole jsou někam, tam je do poletí, se tam hledá. No, jak to má poznat? Jak to má poznat, má se jim dívat do bytu, jak žijou. Tady máte jedničku byt, přijdu za 4 roky, co s tím uděláte. Rozumíte mi? Ale dobrým Romákům dává 4-1, bezkoupelný záchod tamhle na chodbě. A děti má doma 3-4 a nemá kde vykoupat. A pak se diví vaše lidi, že naši Romové tady chodí takhle třeba, když nemá kde vykoupat. Mám pravdu, Věruško? A. Já to říkám, jak se mají věci. Věruško, nemám pravdu? A. A vlastně ten stát je dohnal k tomu, že oni se začali spoléhat na to, že prostě teď nám ten stát všecko musí dát. To, co jim měl dát, tu příležitost, aby si sami iniciativně skrze svoji kulturu nějakým způsobem hledali svoji identitu, jo, tak to jim nedal. A na druhé straně jim dával jaksi zvláštní kuratelské takové nějaké, já nevím co, možnosti, který proti ním popuzovali gádže, teda ne Romy. A ty Romy samotné naučili vyžadovat něco, na co vlastně právo nemají. Přízemí tohoto domu je už neobyvatelné. I tady bydlí Romové. Tady, já jsem tady teprve rok a půl, ale jste tady kvůli bytu, že jo? No. No, není to tady vůbec teda dobrý byt. Je to tady bydlení. Nahoře? Tady nahoře, jak je ten balkon. Aha. Je to tady vůbec dobrý, neteče tady voda, okna jsou tady teda rozbitý. No a proč je to takhle rozbitý? To bylo dostáka. To už bylo takovej. Jsme Romové, ale my jsme ten barák vůbec nezničili. Takže původně to byl rozbitý barák už, když už jsme tady přišli bydlet. Akorát, kdo tady hodně dlouho bydlí, to byl on, a nebo tamhle máma. Tamhle na mámu koukejte. Tamhle nahoře. Dobrý den. Dobrý den. Tohle ty špinavý můžu fotit. Čistý lidi ne. A přijdu mě do bytu. Ale funguje čistota. U mě mi to přijde, tak je řekne, že u mě špina. U mě nejde špina. Oni. Tam nejde špinu. A se mi to podívá, jestli tady okna, všetko. Vidíte, čistota. Všude, kam se podíváte, všude čisto. Všude, já nemám nikde špínu. A jak dlouho tady bydlíte? Od 18 roku. Kolik? 58 roku. Takže i v tomto případě platí, že nelze nikdy soudit předem. No on vlastně ten romský problém má asi tak 3 nebo 4 takové jakési podobory, bych řekla, toho problému. Základní, úplně jako jednoznačně základní problém je problém té romské etnicity. To znamená, že té odlišné kultury nebo dvou odlišných kultur, které navzájem si nesedíš. A z toho vyplývají další věci. Tak jako rozhodně jsou Romové málo vzdělaní. To je jedna z takových oblastí, která je cítit prostě na každém kroku. Pak je to i sociální rozvoj. Romové jsou prostě sociálně na tom hůř, než je majoritní společnost. Těch důvodů, proč je to tak, je strašně moc a není to vina jenom majoritní společnosti, někdy i samotných Romů. No a to všechno prostě působí jako třecí plochy, že jo? Hmm. Myslíte, že jsou schopni Romové vyřešit řadu těch problémů, které mají sami? Já si myslím, že řadu problémů jsou schopni vyřešit, ale nemůžeme spoléhat na to, že je vyřeší všechny. Jako jednoznačně je romský problém problémem téhle společnosti a ať už my jsme si řekli, že se o Romy starat nebudeme, prostě protože nám to nepřísluší, ať se oni starají o sebe, tak nejenom si tím vytváříme tady chudou, sociálně zaostalou, nevzdělanou vrstvu lidí, ale to se jako bumerang vrátí téhle společnosti, že jo? Protože jestliže mezi ní žije skupina lidí, kteří jsou nevzdělaní, kteří jsou chudí, tak je to nebezpečí, že jo? Nebezpečí pro každého z nás. Neměli jsme v úmyslu natočit pořad pro Romy ani proti nim. Chtěli jsme se pokusit o sondu do některých příčin střetů mezi nimi a ostatními obyvateli našeho státu. Romové donedávna neměli možnost plnohodnotně rozhodovat sami o sobě. Teď tu možnost mají. Je to šance stejná pro všechny. Kvalita osobnosti a schopnosti člověka vůbec budou brzy nekompromisním sítem. A to bude fungovat bez ohledu na barvu pleti. A ještě něco. Nejsme-li schopni srovnat se sami se sebou, nejsme ani schopni srovnat se s druhými. Barva pleti je opět nepodstatná.